Hospodine Pane Bože, Otče náš, my ti děkujeme za tvoji milost v našich životech. Děkujeme za to, že jsi nás vykoupil z našich hříchů. Děkujeme za to, že skrze Pána Ježíše Krista můžeme být adoptováni do tvé rodiny, že skrze Krista jsou naše hříchy odpuštěny, že skrze Krista máme věčný život, že skrze Krista můžeme znát tebe živého a pravého Boha. A že skrze Krista máme naději, tu jistou, jistoucí naději, je našeho vzkříšení toho, že budeme jednoho dne s tebou u tvých nohou. A tak z toho se radujeme. Radujeme se z toho, že ti smíme patřit, radujeme se z toho, že naše životy jsou vykoupeny a zachráněny a proměněny a že se můžeme o tobě učit, že můžeme poznávat tvůj charakter. A tak bože, doufám a věřím a toužím potom, aby nám to nebylo přítěží, aby to pro nás nebylo něčím nudným, abychom um, opravdu tak mohli prožít požehnání dnešního večera z toho, jak si připomínáme mnohé věci o tvé vševěroucnosti a z toho, jak ty nás dnešního večera oslovíš. A tak, Bože, prosím tě za to, aby si nám požehnal, prosím tě o to, aby si nám pomohl se soustředit na tvé slovo, prosím tě o to, aby si Duchem Svatým pracoval v našich životech a vykonal to, co je potřeba, aby si vykonal. Prosím tě o to, aby si použili mne v tento moment. A Bože, děkujeme za tu možnost, že i v této době, která nám brání být na biblické, na bohoslužbách pohromadě, že můžeme být aspoň takto nadálku spolu. A my víme, že to není to nejlepší, a víme, že to není, jak si to zamýšlel a tak se modlíme i za to, aby s tvé milosti jsme brzy mohli být pospolu opět. A do té doby, aby se nám dal moudrost, aby se nám dal sílu, abychom se navzájem pozbuzovali a aby se nám dal vytrvalosti v tomto období. Za to tě prosíme ve jménu Pána Ježíše Krista, našeho drahého spasitele. Amen. Jak už jsem zmínil na začátku, tak my toho dnešního večera budeme pokračovat v dalším božím atributu. Už jsme v teologii, už jsme v tom místě, kde se zabýváme naukou o samotném Bohu, kým je Bůh. A jednou z věcí, v pořadí už by to měla být, myslím, devátá věc. A v té vaší osnově je, že Pán Bůh je vševěroucí. A když my řekneme, že Bůh je vševěroucí, tak to jednoduše znamená, že pán Bůh zná naprosto všechno. Jedna z definic, kterou bychom mohli o vševědoucnosti dnešního večera zmínit, je, že boží vševědoucnost je boží dokonalá znalost sebe samotného a všech věcí, které jsou mimo něj a všechny tyto věci jsou Bohu známé věčně a prostě. Kdyby se vás někdo zeptal na to, co znamená boží vševěroucnost, boží vševěroucnost je boží dokonalá znalost v první řadě sebe samého, v druhé řadě všech věcí, které jsou mimo něj a všechny tyto věci pán Bůh zná věčně a zná je prostě a my se těmito třemi body této definice pokusíme dnešního večera s boží milosti prokousat. A ta první věc, kterou tady chceme zmínit, je, že když přijde na boží vševěroucnost, Bůh zná sám sebe dokonale například první list s Korinským, druhá kapitola, desátý a jedenáctý verš, první list s druhá kapitola, desátý až jedenáctý verš nám říká, že duch, míněno uh, duch boží, duch svatý, zkoumá všechno i hlubiny boží. V jedenáctém verši a pošlo Pavel říká vždyť, kdo z lidí ví, co je v člověku, než duch člověka, který je v něm, tak ani boží věci nezná nikdo, jen duch boží. A tak uh, je to Bůh, který zná sebe, je to Duch Boží, který zná hlubiny Boha a Bůh samozřejmě ve své dokonalosti, ve své neomezenosti zná sám sebe dokonale. A to, co je na tom zarážejícího, minimálně pro nás pro lidi a něco, co by, co by nás mělo vést tomu, že se budeme škrábat na hlavě, je, že my zde mluvíme o Bohu, který je věčným. Mluvíme o Bohu, který je nekonečným. Mluvíme o Bohu, který je neomezeným. A ta, ta myšlenka, která je minimálně na mé mysli dnešního večera, je, jestli si vůbec dokážeme domyslet a jestli si dokážeme představit, co znamená, že Bůh ví. Všechno o svém nekonečném a svém věčném a svém neomezeném bytí. Bůh sebe zná dokonale, ale Bůh je nekonečný. Bůh je věčný, Bůh je neomezený a přesto se zná dokonale. To je naprosto minimálně nad mé chápání. A myslím si, že nás to na začátek dnešní biblické hodiny dává do správného místa, do místa pokory, do místa ohromení, do místa údivu nad tím, jakého Boha máme. A je to pouze nekonečný Bůh, který může dokonale znát sebe samého. A první list v první kapitola, pátý verš, je verš, který je naprosto známý. Je to verš, který známe hlavně v souvislosti s boží svatostí, s boží bezříšností. A první Janova, první kapitola, pátý verš nám říká, že Bůh je světlo a není v něm žádná tma. Tak samozřejmě v tom kontextu, který zde je v první Janově, tento verš mluví velice jasně o tom, že Bůh je svatým, že Bůh je bezříšným, že v Bohu není jediné smítko hříšné špíny. Ale my rozumíme tomu, že na druhé straně tento verš dobrým způsobem znázorňuje a vystihuje a také to, co se týká Boží vševedoucnosti. Pokovat poznání by bylo světlem, pokovat všechno, co můžeme vědět, je, je světlem. Potom v Bohu není jediného stínu, není v něm žádné tmy. Bůh je dokonale svatým, ale je také dokonale znajícím sebe samotného. Žádná oblast jeho bytí mu není skrytá, žádná oblast jeho bytí mu není ve tmě, mu není ve stínu, mu není zahalená. A my jako lidé. Uh, my o sobě nevíme v podstatě nic, že? Uh, my, my, my často sami o sobě jsme překvapeni. <laughs> jsme překvapeni z toho, je, jak sami sobě nerozumíme, jak nerozumíme svým emocím, jak nerozumíme tomu, jak fungujeme, jak nerozumíme tomu, proč se zrovna teď cítíme tak, jak se cítíme. A když přemýšlíme o sobě, tak je mnoho věcí, které i vy ve svém vlastním životě máte skryty, které vás překvapí, které vás ohromí, ať už, ať už milé a nebo nepříjemně, ale s Bohem to tak není. A pán Bůh ve svém poznání nemá ani kousek tmy. Není nic, co by sám o sobě nevěděl. A tak nejen, že Bůh zná sebe naprosto dokonale, ale také za druhé Bůh dokonale zná všechno, co existuje. Za prvé, boží vševedoucnost se týká jeho samotného, Bůh sám sebe zná dokonale a za druhé, Bůh dokonale zná také všechno, co existuje. A samozřejmě v této kategorii všeho, co existuje, bychom mohli mít mnoho dalších podkategorií. Ta první z nich by mohla být, že Bůh dokonale zná ví všechno ve své vševědoucnosti o neživém stvoření. Jeden z veršů, který by nám přišel na mysl, by mohl být Žalm 147, čtvrtý až pátý verš. Je to Bůh, který určuje počet hvězd. Žalm 147, čtvrtý až pátý verš. On určuje, Bůh určuje počet hvězd, a všem jim dává jména. A my zde vidíme Boží svrchovanost. On určuje počet hvězd. Je to on, s nikým se neradí, nikoho se neptá, on vládne, on stvořil, on to všechno udělal podle své svrchované vůle, ale na druhé straně zde vidíme i jeho vševěroucnost. On, on jim dává jména, on zná jejich jména. A velký je náš pán je velmi mocný, jeho rozumnost nelze změřit. A ta jeho rozumnost je samozřejmě spojená s jeho vševěroucností. Nelze změřit. Je nezměřitelná. A tam, kde my jako lidé nemáme mnohdy sebe ponětí o tom, kolik je ve vesmíru hvězd, tam, tam kde přijdeme na pláž a, a nevíme, kolik je tam tun písku nebo kolik je oblázku někde v Chorvatsku na, na nějaké oblázkové pláži, tam pán Bůh ví přesně, kolik hvězd je ve vesmíru, kolik galaxií je ve vesmíru. A nejenom, že ví jejich počet, ale zná jejich jména. Zná všechny komety a všechny meteority. Zná přesný počet zrnek na pláži, zná zná, kolik je listí v tenhle moment na, na světě, kolik atomů je, je, v celém jeho stvořeném uh, vesmíru, kolik molekul, kolik protonů, kolik neutronů. Bůh zná neživé stvoření. Za druhé, když Bůh zná dokonale všechno, co existuje, samozřejmě Bůh zná dokonale také všechny stvořené živočichy. Jeden z mnoha veršů, které bychom mohli zmínit dnešního večera, je Matouš, 10. kapitola, 29. až 30. verš, kde Pán Ježíš říká, Neprodávají se dva vrabci za haleř, Matouš 10, 29 až 30, a ani jeden z nich nespadne na zem bez vůle vašeho otce. Pán Ježíš se dívá na ty nejmenší, nejdrobnější ptáčky, kteří se v Ježíšově době prodávali za, za, za drobné, které jste měli v kapse a, a každý si je mohl koupit, k jakýmkoliv potřebám by je potřebovali. Ale pán Ježíš říká bez vědomí a bez přání, bez vůle a, a vědomí vševěroucnosti vašeho otce, který je v nebesích, ani jeden z nich nespadne na zem, ani jeden z nich nezemře. I všechny vlasy na vaší hlavě jsou spočteny. Bůh zná dokonce i počet vlasů na vaší hlavě. Závěr v 31. verši, nebojte se tedy, vy jste cenější než mnoho vravců. Že nám nejde jenom o tom vědět, že, že pán Bůh zná vravce a pán Bůh zná zvířata a pán Bůh zná všechny mravence a, a všechny bakterie a všechny tyto věci ve své vševěroucnosti, i když je to dech beroucí, ale, ale v tenhle ten moment, v, tomto, v této pasáži, je to navíc jedinečné utěšení a upokojení pro každého jednoho, kdo je v boží rodině. A pán Bůh ví o každém vrabci a, a ten argument, který zde pán Ježíš dává, je a o to více ví o vás, kteří jste rodině. o to více má zájem o vás, kteří jste rodině. o to více se zajímá o váš život. Když se zajímá o život tak malého ptáčka, jako je vrabec, o co více se bude zajímat i o váš. A bez jeho rozhodnutí a zvířata neumírají a bez jeho rozhodnutí vy nebudete nemocnými. Bez, bez toho, aniž by on dovolil, abyste byli nemocnými nebo jste, jste prošli nějakou těžkostí. Je to ohromná útěcha vědět, že boží děti jsou bohu cenější než vrabec nebo jakékoliv jiné zvíře. A ten závěr pána Ježíše je, nebojte se tady. A otázka, která je s tím spojená dnes večer pro vás je, čeho se bojíte. Čeho se bojíte, z čeho máte strach, čím procházíte, z čeho máte deprese. Proč se bojíte? Je, je, jeden z důvodů, proč se možná bojíte, je, protože nerozumíte tomu, že Bůh je vševěroucí. Nerozumíte tomu, že Bůh je všemohoucí, že, že Bůh je svrchovaným vládcem nad každou situací. Možná dnešního večera nerozumíte tomu, že všechny věci napomáhají k dobrému těm, kteří milují Boha. Ale Pán Ježíš říká, že On zná, že On ví, že On o nás má zájem a ten závěr je, nemusíme se bát. Bůh ví, Bůh zná, Bůh se postará, jsme v Jeho rukou. A všimněte si, ne většina vrabců, ne skoro všichni vrabci neparhají na zem bez boží vůle. Bůh neví pouze o většině vrabců, Bůh ví o všech. A o to více, pokud to tak ještě můžeme říct a zdůraznit, o to více ví o každém jednom z nás. To znamená, Bůh ve, svém ve své dokonalé vševěroucnosti ví o neživém stvoření, ví o stvoření živočicích a za další také ví o všech lidech a o všech skutcích, všech lidí. Například Žalm 33. Pokud si píšete poznámky, já doufám, že si je píšete. Žalm 33. 13. až 15. verš. Žalm 33. 13. až 15. Kde Žalmista říká, hospodin hledí z nebe. Vidí všechny lidské syny. Ve 14. verši. Ze svého přebývání pozoruje všechny obyvatele země. 15. verš. Ten, který všem jim vytvořil srdce, rozumí Též všem jejich skutkům. A tak když zde žalmista píše, že Bůh hledí z nebe, že Bůh vidí, tak jak už jsme to řekli v minulosti, žalmista používá k popisu Boha způsob, který je lidským způsobem. Používá, dává, dává Pánu Bohu, který je duchem, který nemá tělo, který nemá kosti, který nemá oči, tak mu dává lidský charakter, proto aby nám bylo srozumitelné, co pán Bůh dělá. A tak to, co vyjadřují tyto verše, je, že Bůh je vševěroucí. On, on, ví o všech lidských synech. On zná všechny obyvatele země. On zná všechny jejich skutky. A to, co to pro nás znamená, je, že není nikdo, kdo by mu unikl. Že my už jsme to zmínili paralelně i minulý týden, když jsme mluvili o boží všudy přítomnosti a jeho všudy přítomnost jde ruku v ruce s jeho vševěroucností. Není nikdo, kdo by mu unikl, nikdo, koho by přehlédl a nikdo, o kom by nevěděl. Je jedno, jak daleko jste, je jedno, jak, jak chudými jste, je jedno, jak bezvýznamnými v očích tohoto světa jste, je, je jedno, kde jste, Bůh o vás ví, není jeden jediný člověk, který by unikl jeho pozornosti, který by unikl jeho vševěroucnosti. Pokud by Bůh o některém z vás nevěděl, potom by nebyl vševěroucím a potom by byl pouze lepším člověkem než, než mnoho z nás, ale, ale nemohl by být Bohem. A tak nejenom, že Bůh ví o lidech, Bůh také ví o jejich skutcích. Ví o všech skutcích, i těch, které děláte v temnotě, i těch, které děláte na světle, Bůh ví o všech našich skutcích. A to bude důležité za malou chvíli. A nejenom, že Bůh ví o lidech a jejich skutcích, Bůh také ví, co je v lidských srdcích a jaké lidé mají myšlenky? Že? Vy se můžete podívat na mé skutky, můžete se podívat na to, co dělám. Já se můžu podívat na vaše skutky, na to, co děláte vy. A, a, a mnohdy lidé mezi sebou můžou hrát takové divadlo, že nasadit nějakou masku, být farizem, být pokrycem, a hrát si na někoho lepšího. Ale, ale pán Bůh nejenom, že vidí lidi, nejenom že vidí jejich skutky. Pán Bůh vidí jejich srdce, vidí jejich myšlenky, vidí, vidí jejich motivy. Já už jsem to někdy v minulosti zmiňoval. Můj tatínek mi vždycky říkal, já do tebe vidím, jak do prázdné flašky. <laughs> Jsem se snažil něco před tátou skrýt a táta mi říkal, já do tebe vidím, jak do prázdné flašky. Já přesně vím, co se ti odehrává ve tvé mysli. A, a, a to samozřejmě v určité míře byla pravda od mého pozemského otce, ale, ale je to stoprocentní dokonalá pravda od mého nebeského otce. Bůh vidí, co je v našem srdci. Bůh vidí uh, myšlenky našeho srdce. Žálm 139 první až čtvrtý verš, Žálm 139, 1 až 4. Jeden z mnoha textů, které bychom mohli zmínit. Hospodine, ty jsi mě vyspitoval a znáš mě. Jinými slovy, hospodine, ty jsi mě proskoumal, ty znáš mé nitro. Ty víš, když si sedám a když vstávám, už dávno znáš mé úmysly. Rozebral si mé putování i mé ulehání a dobře znáš všechny mé cesty. Ještě nemám slovo na jazyku, Hle, hospodine, ty už všechno víš. <laughs> Vidíte tyto verše? Není nic v našem životě, co by Bůh nevěděl. Nejenom v tom smyslu, že by viděl naše skutky a že by slyšel naše slova, když, když vyjdou z našich úst, ale ještě předtím, než výjdou z našich úst. Už, už když jsou v našem srdci a, a, a v některém dalším textu, který tady dnes večer mám, my, my, my uvidíme, jestli jsem si ho zapsal, že, že, Bůh ví, co mu chceme říct, ještě předtím, než to víme my, my, sami. To je, co znamená Boží vševěroucnost. Bůh zná naše myšlenky, Bůh zná naše srdce, zná naše motivy, zná naše úmysly, ví, co chceme říct. Ještě nemám slovo na jazyku, ale hospodine, hle, hospodine, ty už všechno víc, ty už všechno víš raději. Tak není, co bychom před Bohem skryli. A my můžeme skrýt věci před kamarádem, vy můžete skrýt věci před svými dětmi, děti mohou skrýt věci před svými rodiči, a manžel může skrýt nějakých hřích před svojí manželkou a, a obráceně, ale před pánem Bohem nemůžeme nikdo skrýt vůbec nic, protože on je všudy přítomný a je vševěroucí. Před pánem Bohem nemůžeme hrát pošetilou hru toho, že doufáme, že to Bůh neviděl, že doufáme, že o tom Bůh neslyšel, že, že doufáme, že se o tom Bůh nerozví. A to boží poznání je dokonalé a všichni jsou před ním v důsledku nazí. To je to, co říká list Židům, čtvrtá kapitola, třináctý verš. Židům, čtvrtá kapitola, třináctý verš nám to říká velice prostě. Žádné stvoření na žádném místě, na žádném kontinentu, v žádném čase není před hospodinem, před Bohem, před trojediným Bohem skryté. Před očima toho, jemuž se budeme zodpovídat, je vše nahé a vše odkryté. Pán Bůh nemusí hádat, pán Bůh se nemusí někoho ptát a pán Bůh nemusí zjišťovat a, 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 poslat nějaké vyšetřovatele, kteří by zjistili, co se odehrálo, co se stalo. Před pánem Bohem je vše nahé. Pán Bůh ví všechno, ví všechno úplně, ví všechno úplně a o všech a naprosto dokonale, Až, až do takového momentu, jako kdybychom před ním byli nazí, ve smyslu, že nemáme, jak, jak bychom zakryli cokoliv na nás samotným. A tak co bychom před Hospodinem v takovémhle momentě skryli? Co, co schováme před tím, který ví naprosto všechno? A, a možná otázka pro vás dnešního večera je, co se pošetile dnešního večera snažíte před Bohem skrýt vy? Tak k čemu to vede? K čemu je to dobré? Koho tím oslavíte? Komu tím prospějete? Pokud skrýváte hřích a myšlenky nějaké pokřivené, které, nebo, nebo hřích, kterého jste se dopustili, a skrýváte ho před tím, který už to dávno ví, jak, jak pošetilete, pokud jste křesťané a znovu zrození lidé, proč byste nevyznali to, co pán Bůh už dávno ví? Proč byste nenapravili ten vztah, který, který, který je na, momentálně narušen s pánem Bohem ve vašem životě? Proč byste nepřišli k tomu, který už to dávno ví a, a, a který, který vám v pánu Ježíši Kristu odpustil, pokud jste znovu zrozenými? A tak nejenom, že pán Bůh ví o lidech a jejich skutcích, nejenom, že ví o lidském myšlení a o tom, co je v našem srdci, ale pán Bůh v tento moment také zná lidská břemena a zná lidské potřeby. A to je, to je velice utěšující, že my máme pána Boha, který je vševěroucí a jeho vševěroucost sahá do. Do různých oblastí našeho života. A jedna oblast, které se zde dotýkáme, je, že tím pádem Pán Bůh také zná moje a vaše břemena a zná moje a vaše potřeby. že A nejenom, že je zná, ale jak za malou chvíli uvidíme, nejsou mu jedno. Například Exorus, kniha Exorus, to je druhá kniha Bible ve Starém zákoně. Kniha Exorus, třetí kapitola, sedmý verš. Kniha Exorus, třetí kapitola, sedmý verš. My čteme že Hospodin pak řekl, dobře jsem viděl soužení svého lidu, že izraelský národ je v tento moment v Egyptě, je tam již 400 let, Hospodin posílá Mojžíše, aby aby skrze Mojžíše Bůh izraelský národ vyvedl z egyptského zajetí a, a, a odvedl je do zaslíbené země. Ale Mojžíš tam ještě není a pán Bůh ho připravuje a říká Mojžíšovi, dobře jsem viděl soužení svého lidu. Dobře jsem znal nebo vím o něm. Tyhle věci jsou mi jasné, nejsou mi skryté. Dobře jsem viděl soužení svého lidu, který je v Egyptě. A slyšel jsem jejich volání kvůli jeho utlačovatelům. Vždyť vím, vždyť znám jeho bolesti, vždyť vím o jeho bolestech. Pán Bůh je vševěroucím a to, co to znamená, je, že Bůh ví o bolestech, o těžkostech, o břemenech, o, o úpěnlivém volání svého lidu. A v tenhle ten moment pán Bůh vyslýchá toto volání, v tenhle ten moment pán Bůh bude odpovídat na to volání. A přátelé, my bychom si řekli, proč ne hned, proč až po 400 letech? Byl pán Bůh někde pryč, pán Bůh tyhle ty věci neslyšel? Ne, pán Bůh ještě předtím, než poslal izraelský národ do do toho egyptského zajetí, tak řekl, že tam budou 400 let, to byl bohem určený trest, byl to bohem určený soud. To nebylo o tom, že pán Bůh si po 400 letech musel vyčistit duši a, a že 400 let někde něco slyšel a pak, teď ah, teďko mi to dochází ty Izraelci, o, oh, rychle, musím na jejich záchranu, ale, ale pán Bůh určil, že tam budou 400 let, oni tam 400 let byli a pán Bůh znal jejich nářek a pán Bůh se slitoval, pán Bůh o nich věděl a smiloval se a nyní je tedy vyvede. A v Matoušovi v 6. kapitole, Matouš šestá kapitola, 8. verš a potom 31. až 33. verš, má to 6. 8. a potom ještě 6. 31. až 33. Tam vidíme, že Pán Ježíš učí v tom kontextu, ve kterém se nacházíme, Pán Ježíš učí své učedníky o tom, jak se mají modlit, jenom aby jsme byli v naší mysli na stejné stránce. A pán Ježíš říká svým učeníkům, že když se modlí, nemají na prázdno opakovat slova, jako to dělají pohané, kteří si myslí, že budou vyslyšeni pro množství jejich slov, že nemají říkat nějaké čachry a, a mantry a že to není jenom o tom opakovat slova jak nějaký kafemlínek, nějaké blábolení, o kterém si myslí, že, že bude vyslyšeno pro množství slov. A potom se dostáváme do 6. kapitole 8. verše, kde pán Ježíš říká, nebuďte proto jako oni. Nežijte ve svém modlitelním životě tímto způsobem. A teď přichází to důležité. Vždyť Bůh, váš otec, ví, co potřebujete, dříve, než jej prosíte. Pán Bůh ví, co potřebujeme jako jeho děti, dřív, než ho to poprosíme. Bůh je vševěroucím Bohem, Bůh zná všechny naše potřeby a zná naše potřeby ještě předtím, než my známe naše vlastní potřeby. A pán Ježíš potom pokračuje, ukazuje svým učeníkům, jak se mají modlit, že Otče náš, který si v nebesích posvědce jméno tvé, a potom jim říká, aby se nestrachovali o svůj život. A dává jim příklad. Dává jim příklad nebeských ptáků, který nesejí a nežnou a, a neskladují ne, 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 ne věci rostorol. Dává jim příklad polních lilí, které, které jsou lépe oblečeny než král Šalmu, nejbohatší král, který kdy byl. A potom dodává v Matoušovi 6.31 až 33. Nepropadněte tedy starostem. Ale, ale v tom kontextu té šesté kapitoly. Bůh ví, co potřebujete. Nepropadněte tady starostem a neříkejte, co budeme jíst, nebo co budeme pít, nebo co si oblečeme. Neboť o to všechno horlivě usilují pohané. A všimněte si opět, vždyť váš nebecký otec ví, že to všechno potřebujete. Proč bychom se jako křesťané měli strachovat, když máme Boha, který je vševěroucí a který ví, co potřebujeme? Pán Bůh ví, že potřebujeme léky, Pán Bůh ví, že potřebujeme možná v některém případě do nemocnice, Pán Bůh ví, že potřebujeme odjet do Vídně, Pán Bůh ví, že potřebujeme opravit něco na Romku, Pán Bůh ví, že potřebujeme někoho navštívit, Pán Bůh ví, že, že nám teče dobot a že se nám blíží termín a že musíme udělat tady to nebo tamhle to. A Pán Bůh ví, že všechny tyhle ty věci potřebujeme a říká nám na základě mé, mimo jiné, na základě mé vševěroucnosti, nemusíte se o to strachovat. Znamená to, že nebudete těžce pracovat? Samozřejmě, že ne. Znamená to, že, že se budete vlákat? No, pán Bůh to ví, pán Bůh pošle pečené holuby přímo mě do úst. Samozřejmě, že ne. My máme tvrdě pracovat, máme se tvrdě snažit, máme tvrdě studovat, máme, máme dělat všechno tak, jako kdyby záviselo na nás, protože to je naše zodpovědnost, ale na druhou stranu se máme spoléhat na Pána Boha, modlit se k Pánu Bohu, protože víme, že na konci všechno záleží na něm. A tak je to naše vykazatelnost, která je závislou vykazatelností a závislou zodpovědností, ale na konci dne my nemusíme propadat starostem. Pán Bůh zná naše potřeby, pán Bůh zná naše břemena, náš Otec ví, co potřebujeme, dříve než ho to prosíme. A náš Otec v nebesích je dobrým Bohem, který dává svým dětem dobré věci. Že na jiném místě pán říká, pokud vy jako zlí otcové dáte svým dětem Chléb, když vás o něj poprosí o co víc, váš nebeský otec vám dá to, co potřebujete. A možná v tento moment by někoho napadlo, proč bychom se tady měli modlit. Bůh je vševěroucí, Bůh ví, co potřebujeme, ještě vředním, než to my sami potřebujeme. Proč bychom se tedy měli modlit, pokud Bůh ví, co potřebujeme, pokud Bůh je vševěroucí? A proč se modlit, pokud je Bůh svrchovaný a jeho plán se naplní? Proč, proč bychom se jako křesťané měli modlit? A my jako křesťané bychom se měli modlit minimálně kvůli tomu, že pán Ježíš nám přikázal, abychom se modlili. I kdybychom nerozuměli ničemu dalšímu, proč bychom se měli modlit, i kdyby všechny ty ostatní věci byly nad naší mysl a nebylo, nebyli, bychom je schopni, nebyli bychom jim schopni porozumět, ten důvod, proč bychom se měli modlit ve světle Boží vševěroucnosti a ve světle Boží všemohoucnosti a ve světle Boží svrchovanosti, je minimálně ten, Protože Pán Ježíš nám přikázal, abychom se modlili. Když Pán Ježíš řekl v Matoušovi 6. kapitole 9. verši, vy se modlete takto, a potom pokračuje očenášenci v nebesích, tak přikazuje svým učedníkům, aby se modlili a přikazuje svým učedníkům, jak se mají modlit. Kdybychom ničemu dalšímu nerozuměli. Proč bychom se jako křesťané měli modlit ve světle boží vševěroucnosti? Protože Ježíš nám přikázal, abychom se modlili. A modlitba v životě křesťana není tedy volitelná, ale, ale, my bychom řekli, je povinná. A nejenom povinná, ale je radostně povinná. Pro nás je to radost se modlit. A pokud ten, který nás stvořil, pokud ten, který nás udržuje při životě, pokud ten, který nám dal spasení a vykoupil nás z naší říku, pokud ten, který nás adoptoval do své rodiny, přikazuje, abychom se modlili, potom je to naší radostí se k němu modlit. A drazí v Kristu, když přemýšlíme o tom, proč se tedy modlit ve světle Boží svrchovanosti a konkrétně nyní ve světle Boží vševěroucnosti, tak možná by bylo dobré si vypůjčit to, co řekl Jan Kalvín, který, když budu parafrázovat, řekl, modlitba není o tom, že bychom museli Bohu něco připomínat. My se nemodlíme, abychom Bohu něco připomínali, protože Bůh je vševěroucí a nepotřebuje, abychom mu vůbec něco připomínali. My se ani nemodlíme kvůli tomu, že bychom. Museli Bohu našim, že bychom museli Boha naším hlasem probudit k tomu, aby začal jednat, že? Ta, ta naše představa není Bůh je někde vzdálený a neslyší a, a neví o všech věcech a tak bože, bože, topím se, zachraň mě a volám hlasitěji a volám hlasitěji A, a Bůh se najednou zbudil a najednou spěchá na moji pomoc. To je naprosto mylné. Bůh nepřikázal modlitbu ani tak kvůli sobě, míněno kvůli němu, aby by byl probuzen, abychom mu něco připomínali jako kvůli nám. A Kalvín ve svých institucích potom pokračuje a dává, dává čtyři, čtyři věci, které, které modlitba působí v našem životě. A jsou jedinečné, jsou dobré a, a, a nabízím vám je k vašemu hlubšímu zamyšlení. A ta první věc, kterou Kalvín říká, je, že skrze modlitbu Bůh zapaluje naše srdce k horlivé touze ho následovat, milovat a sloužit mu. Pán Bůh v určitém smyslu nepotřebuje naše modlitby, protože je vševěroucí, ale, ale my potřebujeme ty modlitby, které nám Pán Bůh dává a tu možnost modlit se k němu. Proč? Protože jedna z věcí, která se děje skrze modlitbu, je, že skrze modlitbu jsou naše srdce více a více zapalována k tomu, abychom ho následovali, k tomu, abychom ho milovali, k tomu, abychom mu sloužili. A ta druhá věc, kterou Kalvín zmiňuje, je, že skrze modlitbu nás Bůh učí neustále utíkat k němu jako k jediné jistotě, jedině nepohnutelné kotvě a skále věků našeho života. I to se v modlitbě děje. Uvědomujeme si, na kom jsme závislí? My uvědomujeme si, kdo je naší jistotou. A třetí věc, kterou Kalvín zmiňuje, je, že v modlitbě jsou naše srdce střežena Předtím, aby do nich nevstoupila žádná touha a žádné přání, za které bychom se museli scidět, před tváří našeho Boha. Že? Když se modlíme, tak je na, tom, je na tom ten aspekt, toho, že přistupujeme k Pánu Bohu a předkládáme mu naše přání a předkládáme mu myšlenky našich srdcí a touhy našich srdcí a, a uvědomujeme si, že jsme nyní v Boží přítomnosti a to nás vede okamžitě k tomu, abychom reflektovali naše touhy, jestli jsou. Boha hodné, jestli jsou boha oslavující, jestli jsou zbožné a svaté. To je přesně to, co se děje skrze modlitbu. Skrze modlitbu se učíme předkládat všechny naše žádosti před jeho svatou tvář. Za čtvrté, Kalvín zmiňuje skrze modlitbu, přijímáme veškeré, veškeré boží požehnání s opravdovou vděčností. Bůh všechno ví, Bůh je svrchovaným nadevším my se nemodlíme kvůli Pánu Bohu, ale, ale když se modlíme, tak skrze modlitbu přijímáme veškeré jeho požehnání s opravdovou věčností. V modlitbě je nám připomenuté, komu vděčíme za všechno dobré, co v našem životě máme. A tak modlitba stejně jako všechno ostatní v našem životě je v první řadě k boží slávě a v druhé řadě pro naše dobro. A tak modlitbou oslavujeme Boha a tento ovoce, oslavy boží, nebo jedno z ovocí oslavy boží je, že nám to přináší dobro. A jedno z důležitých témat reformace 16. století, kdybyste se vrátili zpět do doby a, a Kalvína a, a Lutera a dalších jedinečných reformátorů, Wycliffa a, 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 a lidí, kteří byli před reformátory v 15. století, jako byl Jan Hus nebo, nebo Jan Milíč z Kroměříže a další, tak jedno z těch důležitých témat reformace ve které šlo o to, že tam, kde pán Ježíš před dvěma tisíce lety stvořil, ustanovil církev, tam, kde již 16 století lidé pokřivili a vzdálili se od písma, tam v 16. století skrze reformátory a skrze reformaci byl pokus napravit církev zpět tam, jaký pán Ježíš Kristus ustanovil. Že? To znamená, Kristus ustanovil církev, lidé ji zdeformovali a skrze reformaci došlo k obnově toho, toho, původního, oddálit se od lidských tradic a navrátit se pouze jedině k písmu jako té jediné autoritě, která je v životě křesťaná, v životě církve. A v 16. století to je jedno důležité téma reformace byla myšlenka, že celý náš život má být žít, má být žít pod boží autoritou. Celý náš život má být žit pod boží autoritou, pro boží slávu a v přítomnosti boží. A to reformátoři, to v přítomnosti boží by bylo latinsky vyjádřeno, oni to tak vyjadřovali jako Koram Deo. Koram Deo, to je, to je dobrá věc, kterou byste mohli mít napsáno na své Bibli. Já jsem nedávno viděl jeden krásný obal Bible, na kterém, na kterém bylo napsáno Coram Deo. To znamená žít ve světle boží přítomnosti. Žít s myšlením toho, že, že Bůh je vševěroucí, že Bůh je všudy přítomný, protože tyto pravdy musí, musí prosáknout celým naším bytí a ovlivnit každý moment našeho života. A potom, co jsem minulý týden kázal o tom, že Bůh je všudy přítomný, tak když jsem přišel domů nebo další den a měl jsem tendenci k tomu hřešit, tak jedna z věcí, kterou Pán Bůh ve své milosti mi připomenul, bylo Koram Deo. Bůh je přítomný, Bůh je vševědoucí. Jak zareaguješ, Radku? Budeš žít v boží slávě, nebo bude žít ke své, ke své slávě? Půjde ti o vyvýšení Boha, nebo ti půjde o vyvýšení sebe? A tak celý náš život má být žít pod boží autoritou, pro boží slávu a v přítomnosti boží. Bůh je všudy přítomný, Bůh je věroucí a celý náš život je žít v jeho přítomnosti. A ta otázka, která je s tím spojená, je, jak jste na tom? koho přítomnosti žijeme naše životy? Našich přátel, kterým se snažíme zalíbit? Našeho šéfa, kterému se snažíme zalíbit? Kamarádů, aby se nám nesmáli? A nebo vševěroucího Boha, který zná naše skutky a naše myšlení a naše motivy? Všechno je porovnáváno s těmito věcmi. A tak přátelé, modlitba Není pouze nějakou terapií, kterou si vyčistíte hlavu. Nebo nástrojem nějakého sebezkoumání, i když v modlitbě Pán Bůh pracuje a, a, a zkoumá nás. Modlitba je darem Božím, skrze který komunikujeme s Bohem. A Ano, Pán Bůh všechno ví, Pán Bůh je vše vševěrucí, ale, ale stejně nám dává jedinečnou možnost mu tyto věci vyjádřit. A Možná ten příklad by mohl být je to stejné, jako když rodiče mají své děti, že? Pokud máte děti už už nějaký pátek a nějaký rok a děti jdou za vámi, tak vy častokrát jako rodiče víte, co vám vaše děti chtějí říct, že? Protože protože přijdou a, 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 a už to nějak začne a vy už je znáte a, už jste, už jste, a, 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 a vy byste mohli říct to, co oni vám chtějí říct. Ale který rodič by si to neposlechl znova? Že my milujeme své děti. My víme, co nám chtějí říct. My víme, co jejich najemých myslí. Je pátek večera a, a, a v naší rodině pátek večer, koukáme na filmy a když děti přijdou v pátek večer v pět, tak my víme, co nám řeknou. A není to o tom, že bychom řekli, buďte ticha, a jdeme a pustíme nějaký dobrý bohulibý film, ale, ale rádi si vyslechneme, že? Ne, nebo, nebo vidíme, že se venku zranili a vidíme, jak za námi utíkají, víme, co nám řeknou. Zranil jsem se, bolí mě to. A my víme, že je to bolí, my víme, že se zranili, protože jsme je viděli, ale kdo z nás by si to od nich nechtěl poslechnout, že? A... Jeden jenom zásný teolog psal o tom, jak po 50 letech manželství se svojí ženou prožívá přesně to stejné i se svojí ženou. že Tak dlouho jsou spolu v manželství, tak dlouho sdílí své duše, tak dlouho uh, mluví o nejrůznějších věcech, že jsou schopni doplnit své věty. A přesto on vyznává, ale to mě nikdy nevede k tomu, abych, abych si neposlechl, co mi moje manželka chce říct, i když, i když vím přesně, co mi chce říct. A přesně tak je to s Pánem Bohem. Ano, Bůh je vševěroucí, ale, ale Pán Bůh jako dobrý, milující Otec v nebesích nám stejně dává možnost, abychom mu velili své srdce. Nám stejně dává možnost, abychom my rostli skrze modlitbu. Stejně jako vševěroucí Bůh nám dává možnost, aby naše mysl skrze modlitbu byla podřízená a, dána, dána pod jeho mysl. A modlitba není o tom, že chceme změnit boží vůli. A modlitba není o tom, že čím více se budeme modlit, tím více zmanipulujeme Boha, aby Bůh udělal to, co chceme dělat my. Ne, pán Ježíš, i pán Ježíš, věčně existující syn boží, v jeho lidství na této zemi řekl, ne má vůle, ale tvá vůle se staň. Modlitba není o tom, že my si vynutíme na pánu Bohu to, co chceme my. Modlitba je nám mimo jiné dána jako nástroj toho, aby naše vůle byla podřízená Boží vůli. Bože, tady jsou, jak vidíme, věci my. Bože, tady je, co cítíme my. Tady je, tady je co si myslíme my. Ale Bože, ne naše vůle, ale tvá vůle se stane, protože tvá vůle je dokonala. Protože ty jsi ten, který je vševěrucí. Ty jsi ten, který všechno ví. Já bych chtěl věci tak, ale ty jsi vševěrucí a já se chci spolehnout na tebe. A tak Pán Bůh ví, co je v našem srdci, ale stejně nám dává výsadu naše srdce před ním otevřít. Chcete další verš? Filipským, čtvrtá kapitola, šestý verš. Filipským, čtvrtá kapitola, šestý verš. O nic nebuďte úzkostliví. Slyšíte to, bratři, muži, sestry, děti, dospělí, kdokoliv, kdekoliv? O nic nebuďte úzkostliví, ale ve všem oznamujte Bohu své žárosti v modlitbě a prosbě s děkováním. Ano, Bůh je vševěroucí a stejně nás zve a přikazuje a volá nás tomu, Abychom v modlitbě oznamovali Bohu své žádosti a prosby s děkováním, abychom nebyli o nic úzkostliví. A tak Boží vševěroucnost v žádném případě neomezuje naše modlitby. Opak je pravdou, Boží vševěroucnost zlepšuje, zvýrazňuje, pozvedá našich chválů a, a, a ještě více naplňuje naše modlitby. My se můžeme modlit k Bohu, který je vševěroucí a, a není to úžasně osvobozující. My se modlíme Bohu, který je vševěroucí. A je to nádherné v tom, že se nemusíme bát, že když na něco v modlitbě zapomeneme, tak to unikne Boží pozornosti. Že, oh, já jsem se zapomněl pomodlit tady za to. Teď Pán Bůh o tom nebude vědět, teď Pán Bůh s tím nebude moci nic udělat. Že? Ne, ne, ne my jsme lidi, my jsme omezení a, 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 zapomínáme, ale, ale, ale... Pán Bůh ví i ty věci, které jsme zapomněli v modlitbě. Je to osvobozující, že se nemusíme bát, když jsme na něco zapomněli v modlitbě. Nebo, nebo když Pánu Bohu v modlitbě něco špatně vyjádříme, tak, tak se nemusíme bát to... o, teď jsem pána Boha navedl špatným směrem a dal jsem mu špatné instrukce a špatně jsem mu popsal tu situaci a on teď bude jednat na základě těch informací, které ode mě dostal a všechno to bude jiné. A pane Bože, prosím tě, ještě, ještě nic neděli, protože teď jsem si uvědomil, že jsem to špatně řekl. Je, to osvobozující. Bůh je vševěroucí a my, se, my, můžeme mít tu jistotu toho, že i když nedokonale věci popíšeme, i když nedokonalé věci vyjádříme, i když na něco v našich modlitbách zapomeneme, pán Bůh ví, Pán Bůh ví, co je na našem srdci, Pán Bůh zná ty věci a to je ohromné místo odpočinku. Neznamená to, že bychom se neměli modlit, ale znamená to, že v našich modlitbách můžeme být v pokoji, můžeme být, můžeme být spočinuti v jeho vševěroucnosti. A tak nejenom, že Bůh zná myšlenky srdce, Bůh zná také lidský hřích. Bůh zná lidský hřích, Bůh je vševěroucí, Bůh ví o všech lidech, Bůh ví o jejich skutcích a Bůh ví o jejich myšlenkách, Bůh ví o jejich problémech, ale Bůh také ví o jejich hříchu. Žalm 69. 6. verš. Žalm 69. 6. verš. Bože, ty znáš mou pošetilost, má provinění ti nejsou skryta v Jeremiášovi 16. kapitole 17. verši Jeremiáš 16. 17. Neboť moje oči hledí, říká hospodin, na všechny jejich cesty nejsou přede mnou ukryty a jejich vina se před mým zrakem neskryje. Jejich vina nemůže být zakryta, jejich vina musí být smita. Že? Nikdo z nás nemůže skrýt naši vinu tím, že bychom na ní navršili kopu dobrých skutků, ten jediný způsob, jak můžeme být zbaveni naší viny a našich hříchů, není, že je přeplácáme a naneseme na ně mnoho dobrých skutků, ale je, že naše hříchy budou smity. A tak stromy v zahradě nedokázaly skrýt Arama a Evu před tím, který je vševěroucí, když Kain zabil Ábela a nebyl žádný lidský svědek. Bohu to neuniklo, protože Bůh je vševěroucí, když Ákan v Jozu v 7. kapitole si myslel, že nikdo neviděl to, když si vzal trochu z proklatého zlata, které tam měl nechat, tak to Bůh věděl a vynesl to na světlo. I skryté říchy, o kterých nikdo nevěděl, byly vyneseny na světlo. Král David si myslel, že po svém říchu s Bečebou obelstí lidi, kteří nevěděli, co se stalo, ale vševěroucí Bůh věděl přesně, co se stalo. Poslal za ním proroka. Ten prorok prorokmu, říká to to ten příběh o, o muži, který měl spoustu ovcí a přesto šel, za tím, který měl jenom jednu ovci a, a vzal mu ji. A král David říká, o oh, to je strašné, ten musí být potrestán a prorok mu říká, ten muž si ty. David si myslel, že o tom nikdo neví. A nikdo o tom nevěděl, kromě Boha. Ten nejdůležitější o tom věděl, sám Bůh. A přátelé, pokud Bůh je vševěroucí a On je, pokud Bůh ví o všech vašich říších a, a Bůh o nich ví, v čem vám prospěje, když od něj budete i nadále utíkat? V čem vám prospěje, když své říchy ji nadále budete skrývat? Když si v bláhově budete myslet, že, že on je nevidí, že jsou mu skryté, že on s nimi nic neudělá. V čem vám to prospěje? Nebylo by daleko lepší se odvrátit do od svého hříchu dnešního večera? Nebylo by daleko lepší prosit Boha o odpuštění? On už to ví. A ta hrozba je, že pokud s ním něco neuděláte dnešního večera, že jednoho dne budete souzeni pro vaše hříchy. A pokud ponesete svou vlastní vinu, potom půjdete do věčného zahynutí. A Bůh už ví o vašich hříších, vy o nich víte, proč byste nedali dnešního večera do pořádku věci s Bohem. Proč byste se s ním neusmířili, proč byste nepřistoupili na jeho podmínky míru. Odvrátili se od svých hříchů, litovali svých hříchů, prosili Boha o odpuštění a vložili svou naději se záchranou a s vykoupením z vašich říchů pouze jedině v Krista. Na druhé straně vy, kteří jste v Kristu, kteří jste již znovu zrození. Pokud Bůh je vševěroucí a On je, potom to pozbuzení pro vás dnešního večera je, že Bůh věděl o všech vašich říších, když vás znovu zrodil, když vás zachránil. Když, když vás vykoupil z vašich říchů, tak to znamená, že vás vykoupil ze všech protože Bůh věděl o všech minulých, přítomných i budoucích a ze všech vás v Kristu vykoupil. Jak ohromná milost, jak úžasná láska, jaká, jaká boží dobrota, že Pán Ježíš Kristus věděl o všech vašich říších, za všechny vaše hříchy zaplatil, vy jste vykoupeni, osvobozeni ze všech vašich hříchů. Bůh vás adoptoval do své rodiny, zapečetil vás duchem svatýma a není nic a nikdo, včetně vás samotných, kdo by vás odtrhl od lásky Kristovi není, není nikdo a nic, co by nás od něj vzalo. Máme novou mysl, máme nové srdce, máme nové touhy. Kdo z nás, kteří jsme proměněni, bychom chtěli vyskočit z jeho ruky. A kdo z nás, kteří máme nového ruka, bychom chtěli odejít od jeho tváře. To je nesmyslné. A pán Ježíš zaplatil za všechny naše hříchy. A to samozřejmě neznamená, že můžeme jít a, a kdo, kdo z nás by šel a, a svévolně hřešil, ale znamená to, že i když nadále řešíme, tak jak jsme v říšném těle a v říšném světě, že můžeme mít to jedinečné upokojení toho, že i když my jsme nevěděli, jaké hříchy zítra uděláme, Bůh o nich věděl a Bůh za ně zaplatil. A ty, kteří mají nové srdce a novou mysl, samozřejmě nikdy radostně nepůjdou k tomu, aby své volně hřešili a vymlouvali se na to, Bůh už za ně zaplatil, ale, ale radostně spočívají v tom, Bože, díky, i když já jsem ještě před rokem nevěděl, čeho se dnes budu schopen dopustit, ty jsi to věděl a ty jsi mě vykoupil. A já ti za to děkuju. Tak my jsme zmínili ještě na závěr, na začátku té naší definice, že nejenom, že Bůh zná sebe dokonale, nejenom, že Bůh zná dokonale všechny věci, a my jsme nyní prošli něco z toho, co to znamená, ale také jsme zmínili, že Bůh zná vše věčně a Bůh zná vše prostě. Já bych jenom v tenhle ten moment rád zmínil něco, co je možná dobré, abyste měli někde v mysli a pak se k tomu vrátili. Že to, co to, to, co to znamená, to, co znamená, že Bůh zná vše věčně a zná vše prostě, znamená, že není nic, co by se mohl naučit. Bůh všechno zná věčně. Není nic, co se naučil, není nic, co by se mohl naučit. Kdyby bylo něco, co by se mohl naučit co by se mohl dozvědět, tak by to automaticky znamenalo, že Bůh není vševěroucí. Ví všechno od věčné minulosti do věčné budoucnosti a Bůh se nemusel dívat do budoucnosti, někdy v minulosti, aby zjistil, který člověk bude reagovat na výzvu Evangelia a, a proto je na základě toho předurčil. A to není, co znamená vyvolení, to není, co znamená předurčení a je to, je to, je to nesmyslné ve světle Boží vševěroucnosti. Bůh se nikam nedíval, Bůh se nikdy nic neučil, Bůh všechno vždycky věděl. Věčně. A Bůh také ví všechno prostě. Co znamená, že Bůh ví všechno prostě? To znamená, že Bůh ví všechno okamžitě. Znamená to, že Bůh ví všechno okamžitě zná a ví to celé a zná to dokonale. A nemusí si nic vybavovat, že? A to by byl vybavování by, si by byl opak toho, že Bůh něco ví prostě. Když se vás na něco zeptám, vy musíte zaspomínat ale Bůh ví všechno prostě a to znamená, že to zná okamžitě, nebo že to ví okamžitě, že to ví celé a že to, že to ví dokonale. Nemusí si nic vybavovat, nemusí se na nic vzpomenout a vzpomínat a nemusí chvíli přemýšlet, než vám dá odpověď. A kdybyste se ho zeptali... Kolik je hvězd ve vesmíru? Dostali byste odpověď. Kdybyste se zeptali, jaká jsou jejich jména, dostali byste odpověď. Kdybyste se zeptali, kolik je vlasů na mé hlavě, dostali byste odpověď. Kdybyste se zeptali, kdo vyhraje volby za 4 roky, za 40 let, za 50 let, dostali byste okamžitě odpověď. Bůh ví všechno věčně, ví, ví ovšem věčně, ví ovšem prostě, ví to hned, ví to dokonale, ví to okamžitě, ví to celé. To je, jak nádherný a majestátní je Bůh a jak nádherná a majestátní je jeho věroucnost. A tak Bůh zná sebe dokonale, Bůh ví všechno, co existuje, Bůh, ví o co existuje dokonale. A ta poslední věc, kterou chci zmínit dnešního večera, je, že Bůh také zná budoucnost. Bůh není Bohem, který by byl pouze v přítomnosti a minulosti. Když Bůh zná vše věčně a zná všechno celé, plně, prostě, znamená to také, že Bůh zná budoucnost. A těch textů by bylo mnoho. Ale tam, kde je to pozbuzující, je, že tam, kde my nevíme, kdy skončí obezení s covidem, Bůh to ví. A nejenom, že to ví, Bůh má všechny tyto věci ve svých rukou, v jeho svrchovanosti, v jeho všemohoucnosti. A tam, kde nevíme, jak dopadnou volby, možná někdo má, je rozrušen z toho, jak dopadnou volby v Americe, jak dopadnou volby v regionech v České republice, jak dopadnou volby tady a tam, podle toho, z jaké země jste a kde máte příbuzné. Bůh to ví, Bůh to má ve své ruce. Jak dopadne moje operace, Má jít na operaci, jak to dopadne, jaký doktor tam bude. Pán Bůh všechny tyhle ty věci ví a má je ve své ruce. A koho si vemete, a kdy, kdy, kdy narazíte na toho pravého zbožného muže nebo zbožnou ženu. Pán Bůh všechny tyhle ty věci ví a my můžeme spočinout v jeho vše věroucnosti. Tam kde nevíme, jak to bude s prací, tam kde nevíme, jak to dopadne s naší rodinou. Cokoliv vám ohledně vaší budoucnosti přijde na mysl: Bůh ví a Bůh naplní svůj plán a to je jedinečná úleva. Jeden verš, Izajáš 46.10. Izajáš 46.10 a další verš by mohl být Deuteronomii 31.20. Deuteronomii 31.20, ale já vám přečtu Izajáše 4610. Od počátku říká hospodin oznamuji budoucnost. A od dávnověku, co se ještě nestalo, říkám, můj plán se naplní a každé své přání vykonám. Pán Bůh oznamuje budoucnost a všechno, co oznámí, se stane, protože Bůh je svrchovaným, protože Bůh je vševěrucím. Bůh, Bůh naplánoval celou historii. Ve své svrchovanosti má celou historii ve své ruce, děje se přesně to, co on naplánoval, a všechno to, co on naplánoval, dokonale zná, a proto od počátku oznamuje budoucnost a od dávnověku, co se ještě nestalo, věci, které se ještě nestaly, které se ještě neodehrály, a je to jeho plán, který se naplní a je to jeho přání, které je vykona. Tak boží svrchovanost, zboží vševědoucnosti, zboží všudy přítomností je balzámem na duši v jakékoliv kalamitě ve které se nacházíme. A co to všechno znamená pro nás? Mimo jiné například to, co je v prvním listu korinským, ve desáté kapitole, 13. verši. V první korinským 10.13 pán Bůh říká, že ví, čím procházíme. Pán Bůh ve své vševěroucnosti mimo jiné ví, čím procházíme a říká nám, nezachvátilo vás jiné pokušení, nezachvátila vás jiná zkouška než lidská. Věrný je však Bůh, který vás nenechá zkusit více než snesete, ale se zkouškou dá i východisko, abyste ji mohli snést. Pán Bůh ví, co sneseme. Pán Bůh ví, co v Kristu a s Kristem jsme schopni snést. Na jiném místě Pán Bůh říká, že nedolomí nalomenou třtinu, že neuhasí plápolající uhlík. Pán Bůh ví, jak jsme na tom, zná naše slabosti a nejenom, že nás posiluje, ale, ale, ale nedopustí, abychom byli v nějaké zkoušce kterou bychom nezvládli. Se zkouškou dá i východisko, abychom ji mohli snést, abychom ji mohli s boží pomocí pronést. A tak, jak jsme v Kristu, abychom v Kristu měli tu sílu na to. On je vševěroucí Bůh, my jsme jenom lidé, kteří jsou omezení v našem poznání. A Pán Bůh ví daleko lépe, co je pro nás nejlepší. I v tom je to, co to znamená pro nás. My, my někdy se náš plán nenaplní, ale v boží vševěroucnosti si uvědomujeme, Bůh ví lépe než my. A potřebujeme se pokořit ne povýšit. Ano, Bože, náš plán se nenaplnil, ale ty víš lépe. Bože, já nechápu, proč si mi teď odebral uh, tuto tu radost, proč jsi odebral tohoto člověka z mého života, proč nemůžu jít navštívit naší rodinu. Bože, já nechápu, když jsem měl takovéhle plány, <coughs> proč se nenaplnili, ale ty jsi vševěroucí. Ty víš, co bude. <coughs> ty víš, co je nejlepší. A tak uh, to je to, co to znamená. To je to, co to znamená. A vy byste určitě přišli s mnoha, mnoha, mnoha dalšími aplikacemi toho, kde byste se mohli radovat a spočinout v Boží všudy přítomnosti. A nejenom se radovat a spočinout, ale také přemýšlet o tom, co to znamená možná o těch věcech, které jsou skryté ve vašem srdci. O hříších, které jsou nevyznané, o věcech, které skrýváte, kde se, kde se bojíte. Opět, ta dobrá zpráva je, Bůh o tom už ví. A ten jediný, na jehož názoru záleží, je Bůh. Ten jediný, kdo nás bude soudit, je Bůh. A Bůh už o těch věcech ví. Proč bychom je nevyznali? Ať už jsme věřícími nebo nevěřícími. Proč bychom nepřišli k tomu, který všechno ví a který rád odpouští naše říchy a který říká, že když my přicházíme a prosíme o odpuštění, že je věrný a naše říchy odpouští. Bože, my ti děkujeme za to, že jsi vše a za to tě také oslavujeme. A prosíme tě o to, aby se nám pomáhal ve světle tohoto tvého atributu, této tvé dokonalosti prožívat naše pozemské životy.